Stadler a tuhle ránu ne, Málek ji nezachytí a i když v téhle sezóně nečekal český tým tak dlouho na gól v zápase, Zámorského střela, je to gól! Petr Zámorský. Znovu vožení Lek a je to gól! Maršon se snaží být důrazný a nakonec ještě vybojoval pro Švýcary jednu střelu, ta prošla a je to vyrovnána! Oh, tak to je veliká škoda. A pozor, je to gól, který dává Moj. Tečoval těsně před Málkem. Adam Najmán, přihrávka na Kašeho a nakonec je to vlastní gól, který bude připsán Davidu Kašemu. Opuštění útočného pásma, Gazda. Hájková střela, gól! Libor Hájek úplně v pohodě doveze vítězství do odkryté švýcarské brány.